Takže, dobrý den, dneska si natočíme video, nebo spíš takový film, ale bude se to jmenovat Lillian a Margaretka s Katie a Mikýškem. To znamená, že Katie je mamka a prostě to uvidíte ve videu. Tak. A můžeme začít. Už běžím, Lailinko. To co je, Lailinko? Zase chceš teplinké mlíčko, nebo co? No, tak asi já půjdu zhřát teplinké mlíčko. Tak. Tady. Jej. Tady si vezmu teplonké mlíčko. Jenom ho ještě budu muset ohřát. Ježiš, co jsem tady udělal nepo řádek. Musím to hned pouklízet. Tak. Tak ještě tady je. A nebože. Takže. Budu ti muset hrát mlíčko. Tak. Mám hotový mlíčko. Takže to teď musím jít pro ní nahoru. No, ale to mlíčko. No, a já tam budu asi s kočárkem. Tak. Tak pojď. Tady máš počítač. Jsi úplně nádherně s teplem. No a já tě asi budu muset donést to jídlo, že ano. Ně. No, tak já tě tam jdu zavést. Tak, no, tak se tady vypiju, já si tady půjdu probudit taťku, protože je tady hrozná. Taťku, vstávej, nespí na zemi zase. Co je? Tak brzy ráno. No tak mě obudila Laila. No jo. Ta je Laila tež. No jo. Tak já bych sem asi... Tam ještě spí Margaretka. Ní. Jo, vlastně tam spí. Ještě Margaretka. Tak já bych sem asi zašla něco koupit, nebo... Ne, tak mě koupit. Nechtěl bys mi zajít něco koupit? Třeba potřebujeme jídlo. No jasně, že ano. Tak já jedu na 3 týdny do práce. Cože? A já zase jedu na několik měsíců. A prázdniny, kdo tady bude lítat? Asi teta. A kde je teta? No
musíme pro tetu totiž zajet. Já tam pro ní zajedu, ano? Jasně, tak já jedu. Ahoj, těto. Ahoj. Nechtěla bys nám pohlídat dvě děti? Jasně, a proč? No, protože my jedeme, prostě já jedu na, myslím, že 7 nebo 6 měsíců, ne, týdnu. Musím někde jet, prostě do práce. A moje žena jede na pár měsíců na dovolenou. Oni tam nesmí být sami. Tak pohlídeš mě? Jasně. Tak jenom abyste věděli, jenom abyste věděl, jsem ve škole. Tam zrovna je přestávka, No tak. Tak, když tak tě vezmu teď, jestli chceš teď. Jasně, tak půjdeme. Takže teto, musíme si nasednout. Jo. Počkej, strašně těžké. Tak a můžeme jet. Vystupujeme toto. Jasně, vystupuju. To moc ani nejde. No jo. No jasně, tak pojď, půjdeme. Ahoj. Ahoj, toto. Nechtěla, no můj drahý už ti to, můj muž už ti to řekl, jasně, já je pohlídám v pohodě, no protože my odjíždíme dneska, tak mohla bys dneska v pohodě, no tak jo, tak já se půjdu požínat s dětmi, ano? Ano. Tak ahoj, Lajlo. Ahoj, Lajlo. Musím jet pryč. Budu tě tady hlídat teta. Ano? Ne. No tak ahoj. Tak ahoj, Katie. Budu tady hlídat teta, ano? No, dobře. Tak ahoj. Takže já už jsem se požehnal. Tak ještě ty. Ahoj, budeš mi moc chybět. Jenom já musím jet na několik měsíců. Prostě na dovolenou jsem si to zamluvila. Tak ano. Ahoj, Katie, já musím bohužel jet na několik měsíců na výlet. Tak ano, bude ti tady hlídat teta. Ano. Ně. Tak ahoj. Ej. To je strašný. Já pořád spaduju. Já jsem
Asi nevím. Na zlomení. No tak, ahoj teto. Už musíme jet. Tak ahoj. Pokračování v příštím díle.